Filipe, před malou chvílí jsme měli hodnocení zápasu s trenérem Trpišovským a ten říkal, že kdybyste hráli proti Slávii častěji, tak máte angažmá v Chelsea. Vynikající výkon. Tak co k tomu říct, no. Možná dobrý výkon, ale ničemu. Máme 0 bodů a potřebovali jsme aspoň bod, takže z mýho pohledu to zklamání. Nejtěžší moment v tom zápase, byla to ta střela Stanča z prvního poločasu, nebo Holeš, nebo ve druhé půli Masopust? Asi byla ta Holešova na přední, protože už jsem myslel, že ji nemám, nebo že nedokážu vyrazit ven, ale nakonec se Škeským se to povedlo. Vždycky tady v Edenu vám to sedí, je to tak historicky, už třeba v mládežnických kategoriích, vždycky když jste hrál na Slávy, tak jste byl takhle skvělý? To si nemyslím, dokonce jednou jsem dostal od Slávy 7, takže nemyslím, že to je vyloženě tím, že to je Slávě, ale asi mi sedí jejich hra, že mají hodně příležitostí, ne jako s ostatníma týmama, kdy vystřelili jednou dvakrát na bránu a z toho je třeba jeden gol, takže asi z tohohle pohledu asi takhle, no. Trochu nadsázky, dá se říct, že se Slávy mstíte za to, že se nedohodla s Libercem na vašem přestupu? Ne, to určitě ne, na to jsem vůbec se neohlížel, prostě to nedopadlo, z nějakého důvodu to nedopadlo, takže vůbec jsem se na to neohlížel. Děkuju. Díky, naschle.